Tak, dneska naplnění a ovzdušnění chladícího okruhu baterie v S-ku. Tak a tady se takhle pumpujeme tlak do nádobky, aby nám to pomaloučku protejkalo skrz celý chladící okruh. A všechny moduly se krásně odzdušnily. Tady je nám pomoct takový originální příruba na napojení chladícího okruhu. Nádobka svábě, pumpička, na závěr se to uzavře a natlakuje se to, aby se zjistilo, jestli nikde není únik. A vlastně to tady všude takhle propojený, každý z těch modulů má vlastní vlastně přípojnici, nátok, odtok, respektive jak ústřední topení, všechno je to paralelně řazený na této hlavní větvi. Tohle je strašně špatně, tyhle rychlospojky, ono to tam je docela dobře vidět, ale strašně špatně se tam nasazuje, protože ty hadičky jsou tuhý a obtížně se tam s tím manipuluje. Tady ta horní je dobrý, ale tady ta spodní se strašně špatně vyndává i nasazuje zpátky, protože tam je prostě minimální přístup a jsou hodně tuhý ty trubičky, takže jsem si je trošičku nahříval horkou vzdušku, aby to nebylo tak tuhý, aby se s tím dalo líp manipulovat a aby se to nezlomilo. No a každopádně teď už to bude odzdušnění a vyzkoušíme, co to bude dělat, jestli to někde neutíká.